Bylo to poprvé na melodiku před takhle velkým publikem, takže nová zkušenost, ale momentálně jsem taky v útomu. Bylo to skvělé. A tak šlo to dobrý, já jsem si to užil bezva, super. Mně se třeba líbila hrozně ta scéna, jak jsme si toho Láďu si tam fungovali jako jeden celek. To byl úplně úžasný zápas a já smekám před všemi hráči, protože to byla skvělá zábava. Bylo to veliký, publikum bylo hodně lidí a všichni byli tak jako podnapilí. Ale bylo to zajímavé, bylo to jiný, bylo to vtipný. Bavilo mě to. Byl to, jak řekl správně Lišák, zážitkový hraní. Ne, bylo to skvělý, čili jsem si to hrozně užila. Hrál jsem s váma skvěle, všem děkuju. Ten zápas pro mě měl velkou úroveň, takže díky. Diváci byli rozverný dneska. Mě bavili. Jo, tak byli takový zábavní. Myslím si, že jsme ztratili pár takových těch diváků, co jsou tady na divadle, co jako odcházeli. Ale já si myslím, že oni to taky snad museli cítit, že ty lidi jsou užívali. Taky tak šlo to dobrý, já jsem si to užil. Mega publikum, na který nejsme zvyklí, ale ty festivalový lidi, kteří jsou ožralí, prostě dělají to, co mají dělat, prostě ruší. No. A je dobrý, že my se s tím umíme poprat. No, byli veselí a čím dál tím veselější. Já myslím, že se to výborně užívali. Festivaly publikum, tím se nedá nic vyčítat. Prostě jsou svý a to je dobře. Přijedu, já jsem v Hronově po 10 letech nebo po kolika a strašně mě to dojelo a příští rok se to musím zase dát znovu. Když mě pozvou. Když nás pozvou. Bez vás super, skvělý, já jsem se bavil. Já piju malinovku, prosím tedy primátor Malina. Výborná značka, ráda bych doporučila všem improvizátorům, protože dělá lepší těla a lepší nápady. Děkuji.